vlastně mohl natočit už ten showroom, jak se tam pak vrátí. No tak alespoň je to, aby bylo vidět, kolik tady je místa. No, tak to máme předělno. Teď nejde, budeme jít zapínat asi na jo, jasně. Takže 1000krát padní chod. Tak, ona jde okolo. Máme nějaký složení ještě toho, tady máme vlastně pilu. Tady je někým jakoby. Jo. Aby to bylo vidět, no, to končí. Jo, a to semhle budou těch šloťáků. Když šloťáky to odšlotujou. Jo, a jde to vlastně nahoru. Jo, Nahoru po těch a tam to jde do těch krmných žlabů. Jo. Jasně. A tadyhle je krmnej vůz. Krmný žlaby. A vlastně ten krmnej vůz zaváží krmivo. Jo? Jasně. Tady v podstatě je připravená výroba na ty hnojiva, není to zase dodělané, není úžasného. Je potřeba velikou, je potřeba vlastně ještě dobudovat. Právě. Tohle to je namíchaný hnojivo. To je právě toto gnojivo. A zatím dámský, mužský. Jo. Jasně. Taky ještě vlastně ty... To je bude tohle je původní laboratoř, jo? Tam jsou, nevím, jestli... Tam je žižaly. Tohle to je ta kontrolní malá laboratoř. A tady jsou vlastně žíželky, jo. A co holky, to je tam. Nevím, jestli prolezli dolů. Takže tahle, hele, to je Kalifornia. Jasně. Do Kalifornie jsou taky menší a jsou taky živější a hodně žerou. Jasně. Jo, ne jako klasická žížela, to na ní vidíte, jak ona je prostě mrštná. Jasně. Dobře. Šárny by vyšly na 20 milionů. My nám vyšly, protože my jsme plynaři, tak jsme schopni jsme to postavili si sami. Takže to Takže nás vyšly na 4,5, jo, ale čistě v nákladech, jo. Jo. Jasně. 2 komory jsou na bio, protože mají výměník. A další 2 komory jsou na neorganické cokoliv, může to být betonice tam sušit nebo cokoliv. Jo. Ale protože tam jsou vlastně hořáky s přímým plamenem, tak tam nemůžete dát bentonit nebo rašelinu, protože byste vyboukli. Hnojiv. Respektive součástí na hnojiva. Jasné. To tady zapakovaný, aby se který vlastně vytápějí tyhle 2 komory. Jo. Tak. Jasné. No. Pojezd, zvyk a tak dále, aby to fungovalo. Jasné. Dobře. Je schovaný Siemens. Je tady příprava na lihovar. S tím, že můžeme vyrábět líh z odpadů, který nám dodává Čeros. To je tahle firma, která dělá vlastně dodávky zeleně. Myslíte, jak to domluveno? S celní zprávou domluveno, že tady bude celní sklad, nebo co? Že uděláme lihovar. Aha, tak je to pod nimi to? Takže je to na fruktovou vodku. Jo, to je vodku všechno uděláme. Když budeme mít lihovar, zatím můžeme jenom z ovoce, a když bude lihovar, tak už můžeme potom pálit třeba i brambory. Aha, jasně. Zatím je příprava ještě na 1 kotel. Ten kotel je na 600 litrů, ale tady je potom ještě příprava, že by bylo možné udělat ještě jeden na dalších 600, ale to je právě připraveno, když by byl ten na pěstitelskou pálenici to dostatečné. Jo, ale na lihovar by bylo potřeba, aby bylo toho víc. Všechno je povolené, všechno je započované, jo, vidíte? Všechno kontrolované od celňáku. Takže to všechno oficiálně, všechno normálně. Všechno oficiálně. Administrativní budova. Takže 14 bytů tady. 14 bytů tady.